Silné stránky je něco, kde dosahujeme rychle dobrých výsledků, co děláme intuitivně, kde vlastně i ostatní nás hodnotí dobře. Moje silné stránky jsou maximalista, pak strategie, pak je to komunikace, je to vize a tou poslední je jsem aktivátor. Děti by se měly naučit všechno na určitou úroveň, ale věnovat se tomu, kde mohou vyniknout. Bohužel dneska je to obráceně. Nejvíce v tom lidském mozku děje mezi narozením a 3 lety věku, ale pak přijde bohužel ta škola a ta je nutí zlepšovat svoje slabiny. A ono to bohužel pokračuje i takhle v práci. Poznáš svoje silné stránky, Romy? Čo ti ja viem, ja som sa už stratil v tej svojej osobnosti, lebo ja už mám taký pocit, že už som prerastol hľadanie silných stránok, ale mám taký pocit zase na druhej strane, že asi nikdy nie je neskoro sa pokúsiť tie svoje silné stránky nájsť. Uvidíme. Pán Jan Bülfajt, budeme sa rozprávať práve o týchto silných stránkach. Predovšetkým sme veľmi radi, že prišiel medzi nás človek, ktorý dlhé roky, 7 rokov od roku 2007 do 2014 bol šéfom Microsoftu pre Európu, to znamená Capo di tutti capi, veľmi dôležitej spoločnosti v rámci Európy a celého sveta samozrejme. Ale predsa len, Zlenko, sme tak rozmýšľali vaše silné stránky. Tak především dobrý den vám i divákům televize Markýza. Moje silné stránky jsou maximalista, to je první, to jsou lidé, kteří dělají všechno na maximum, ale také pracují s lidmi, kteří tohle umí. Pak strategie, pak je to komunikace, je to vize a tou poslední je jsem aktivátor. To jsou lidé, kteří umí věci vykopávat velice dobře. My, když jsme vás viděli v Slovenskom národnom divadle, tak jste tam rozprávali o tom, že je fajn podporovat člověka alebo dieťa v tom, keď například vie slovenský jazyk, tak ho v tom podporovat a keď například mu nejde ta fyzika, tak přece len tu fyziku až tak nepodporovat, ale to, čo vie, ho viacej a viacej podporovať v tom jazyku. Je to tak, deti by sa mali naučiť všechno na určitou úroveň, ale venovať sa tomu, kde mohou vyniknúť. Bohužiaľ, dneska je to obrácenie. Když dieťa dostane jedničku, tak tým jedničkovým predmetom tráví rodina 7% zhruba, ale tým pietkovým 70%, na to musí byť obrácenie do budúcna. Dobre, ale vo vašom prípade to asi tak tiež celkom nebolo. Vy ste dieťa odchované ešte aj na tom školstve, ktoré v podstate bolo tu, však koniec koncov aj my sme produkty tohoto školstva. Kde sa to u vás potom tak nejak zmenilo a mali ste možnosť? Je to pravda, ale ja som měl v první třídě paní učitelku Poláčkovou a protože mě šla dobře matematika, tak ona mě zavedla ještě jeden sešit na matematiku a nešlo mi vůbec kreslení, ale nikdy mě neučila kreslit. A tady ta učitelka na vesnické škole, když mě bylo 6 let, tak ve mně zažehla právě to, že budu v životě dělat věci, které mě jdou a na to ostatní vlastně se zapojí ty ostatní lidé v tom týmu. Čiže stačil taký kvázi malý impuls v tomto prípade? No v podstate áno, stačilo to tak a ani rodiče mne nenutili dělat vyloženie veci, ktoré mne nešli proste. No, ale ako ja viem u toho dieťaťa, že, lebo dieťa má rôzne záujmy, plávanie, futbal, však ja som tiež prešla niekoľkými krúžkami. Ako ja viem, že toto je to správne, toto by som mala týmto smerom ísť, alebo moji rodičia? Nejvíce v tom lidském mozku děje mezi narozením a 3 lety věku, kdy takzvané synopse, to je propojení mezi mozkovými buňkami, ty silné, to, co máme dáno do vínku v DNA, tak se posiluje, ty slabé se zeslabují. Proto také děti, když jdou do školy, tak 98% dětí vykazuje vysokou kreativitu, v 10 letech 30%, v 15 15 a v 25 2%. Ty děti si hrají s tím a na to, co je baví, ale pak přijde bohužel ta škola a ta je nutí zlepšovat svoje slabiny. A ono to bohužel pokračuje i takhle v práci. Silné stránky je něco, kde dosahujeme rychle dobrých výsledků, co děláme intuitivně, kde vlastně i ostatní nás hodnotí dobře a kde se často dostáváme do flow. Flow jsou okamžiky, kdy je to hodně těžké třeba pro nás to dělat, ale maximálně využíváme svůj talent. Dobře, čiže jinými slovami, keď nás práca aj baví, že nie je len práca prácou, která nás živí, ale zároveň aj koníčkom a hobby, tak asi jsme trafili tu svoju silnou stránku. To je přesně ono, protože ty lidé, kteří využívají svoje silné stránky, a silná stránka je talent, do kterého musíte zainvestovat. Jarda Jágr, kdyby nezainvestoval do svého talentu na sport, na hokej, tak prostě se z něj nestal takový asi profí. Asi by byl mizerný účtovník, ale zase vynikající. Přesně, přesně tak. A ty lidé jsou nejenom úspěšní, ale jsou i šťastní. A ono dokonce jsou i zdravější, protože když je někdo šťastnější, tak má lepší imunitní systém.
No, budeme sa ešte samozrejme rozprávať. No. A mňa celkom zaujíma, ďakujem veľmi pekne, lebo potom už je také vyhorenie, vieš, už sa netešíš do práce. Už je naštrbený tvoj imunitný systém. Ale pán Milfajt má zrejme recept aj na túto vec. Ďakujeme zatiaľ veľmi pekne. Na čo sa ideme venovať napríklad aj motivácii. No a predovšetkým životnému príbehu Jana Milfajta, ktorý je človekom, ktorý dosiahol to, o čom mnohí len snívajú, mám taký pocit, a možno majú aj pocit, že ja, to sa Slovákovi, to sa Čechovi asi nemôže ani podariť. Jednoducho, vy ste boli dlhé roky, 7 rokov šéfom tej európskej časti Microsoftu. Ešte aj predtým, 22 rokov, ak sa nemýlim, tak ste predstavovali pre Microsoft. S Billom Gatesom ste úzko spolupracovali, to znamená, ste sa dostali jednoducho na ten totálny vrchol manažerských pozícií, ktoré vôbec možné sú. Ako sa to podarilo človeku z Československa? To znamená, furt máme taký pocit, že Slovák a Čech, že sme taký nedôležitý, taký malý národík, jeden druhý, ale toto predsa len ja si myslím, príbeh. Že vôbec nezáleží na tom, kde sa človek narodí. Ja som vyrústal 20 let na vesnici. Nestudoval jsem Harvard, Stanford, studoval jsem ČVUT, i když mnoho mých podřízených právě tady ty velké školy studovali. A jako první zaměstnání jsem byl vrátný na vrátnici na Strahově, no. Na bloku číslo 3. Za 8 let na to jsem radil už nejbohatší muži na světě. Takže o tom to není. Je to o tom, jaký máte takzvaně tah na branku. Já tomu říkám myšlení první ligy. Pokud si myslíte, že patříte do první ligy, tak ji většinou v životě hrajete, ať už je to v umění, ve sportu, kdekoliv. Pokud si myslíte, že patříte do divize, skončíte v okresním přeboru. Mm-hmm. No, takmer 22 rokov v Microsofte. Vy ste hovorili, že sa treba tešiť do práce, vtedy je dobrý imunitný systém, ale podľa mňa každý človek má aj svoje slabé stránky a o tom sa porozprávame po krátkom breaku. Vítajte späť u nás v Toleráne s Janom Milfajtom, ktorý 22 rokov bol v Microsofte, z toho 7 rokov šéfoval pobočke v Európe. Sa dnes rozprávame o seba poznávaní, ale samozrejme aj o tom, aby človek hľadal svoje silné stránky. Lenka veľmi správne naznačila, že OK, to je jedna časť ľudského príbehu. Na druhej strane je vždy niečo, čo je na tej spodnej amplitúde. To znamená nejaké tie obdobia, kedy človek má pocit, že je vyhorený, že proste nič nefunguje. Ono sa to hovorí, taký syndrom vyhorenia, že či sa napríklad vám takéto niečo za 22 rokov nestalo? Samozrejme, že takové veci sa dejí, ale musíte mít okolo sebe lidi, kteří zase vlastně nahradí, protože my jsme komplementární jako lidi. Vaše silné stránky jsou moje slabiny a naopak. Takhle fungují vlastně týmy. Anglický fotbalový tým je tým hvězd, ale není to hvězdný tým, protože nemají kouče, který je složí. Německý fotbalový tým není tým hvězd, to jsou dobří hráči, ale je to hvězdný tým, protože on je přesně složí podle toho, kde je jejich talent a kde jsou silné stránky. Takhle je to v biznesu, ve sportu, všude. Takže vy si musíte být vědomi těch silných stránek vlastně, ale na druhou stranu mít slabých stránek, ale mít někoho v tom týmu, kdo je pokryje. Jo? Nejsou lidi, prosím vás, já jako každý člověk mám také negativní myšlenky. Jsou dva druhy lidí, kteří negativní myšlenky nemají. To jsou psychopati a mrtví. Takže když máte občas negativní myšlenky, tak nejste správne. Psychopat a jste pořád naživu, takže je to dobrá zpráva. Vlastně. Pojďme ale konkrétně. Mali jste nějaké období, kdy si tak vzpomínáte, zavřete oči a povíte, že to bylo zlé. To bylo zlé. To už ma to nebavilo. Mal jsem pocit, nemyslím teraz nějak fundamentálně, že prostě jste chceli něčím koncovat, ale přece jen, že jste neboli šťastní. No v podstatě to bylo, když vlastně já jsem se stal tím chairmanem nebo tady ředitelem pro Evropu. Bylo 2007, ještě 7, tak vlastně my jsme, to bylo někdy na jaře, no. A my jsme potom prohráli 17. září spor s Evropskou komisí na celé čáře. A vlastně já jsem byl jeden z těch, kteří to museli vyjednávat, jak ten spor urovnat a tak dále. A vstupovali jsme tam jako totální nepřátelé té Evropské komise. Evropská komise mě v roce 2012 jmenovala poradcem pro vysoké školství. Takže to skončilo vlastně v tom, že mě důvěřovali jako poradcovi. Ale samozřejmě to stálo hodně úsilí a na začátku jako tam bylo hodně negativ. A pomohol vám někdo? Někdo zase další? Myslím si, že mě pomohly ty moje silné stránky. To znamená ta strategie, že jsem to uměl dobře odkomunikovat, protože oni nás často podezřívali, že nebudeme, až to skončí vlastně ten spor, že už nebude Microsoft do Evropy investovat a naopak Microsoft investoval daleko víc. Takže mě pomohly ty silné stránky, ale pomohly mě samozřejmě i další prostě přátelé. A pomohlo mě to, že jsem byl autentický, ale zase člověk, který vlastně využívá ty silné stránky a ten svůj talent, tak jedině takový člověk je autentický sám sebou. Já jsem udělal 100 000 chyb ve své kariéře, ale vždycky jsem to byl já.
Dobre, keď hovoríme o tom, že treba vedieť nejakým spôsobom manažovať tým, čo si myslíte, že aké atribúty by mal mať človek, ktorý by je dobrým lídrom, je dobrým šéfom? Nie každý môže byť šéfom, ale každý môže spoznať dobrého šéfa. Je dôležité rozumieť práve, jak vy ste řekl, sebepoznání, rozumieť sám sobě, pretože my pak môžeme rozumieť tým ostatním. Takže to je první vec. A lídra definují ty následníci. A lídr je človek, ktorý má vizi. Vize je obraz sveta, který ještě neexistuje, ale vy mu uvěříte a uvěří mu i ty ostatní. A ještě taková otázka, může být líder stále celý život? To ne, ono se to střídá. Manažer je člověk, který motivuje lidi, lídr je inspiruje. A to slovo inspirit v duši vlastně z latiny znamená, že se tam vytváří emocionální pouto. A to pokud ten lídr je schopen vytvořit to, tou vizí právě to emocionální pouto, tak to velmi často funguje na celý život. Takovým člověkem byl třeba Steve Jobs. Ďakujeme veľmi pekne. My sme už aj ukázali pozvánku. Ale predsa len Steve Jobs, to bolo nie posledné meno, ktoré odznie, Jan Mühlfeit. Tak on bude mať prednášku, alebo s ním sa môžete stretnúť 22. novembra tu v Bratislave, pokiaľ by vás zaujímalo viac hľadanie vlastných silných stránok. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Ja tak ďakujem.